Když úspěšně doporučím kandidáta do firmy, on tam nastoupí a my dostaneme finanční odměnu, tak v ten okamžik to pro mě vlastně nekončí, ta služba nebo ta práce. Jo? Já si totiž chci přesvědčit o tom, že ta firma nebo ten projekt, co jsem kandidátovi dohodil, tak je pro něj ten správný fit, jak jsem mu říkal. Takže si s ním po nástupu volám nebo si dáme kafe a zkrátka se ptám, jak je tam spokojený. Jo? Protože kdyby nebyl a dohodil jsem mu špatný job, no tak se mnou asi už nikdy nebude chtít dělat. A tak stejně dělám i ten check s tou firmou. Jestli ten kandidát, pro kterého se rozhodli, je ten správnej a je tím přínosem, který chtěli a který si představovali. Protože zase, kdyby nebyl, no tak jako ta moje služba v tu chvíli není dobrá a asi by se mnou nechtěli nabírat další kandidáty. A to já nechci. Já chci, aby ta moje služba byla na obě dvě strany dobrá, kvalitní a aby to zprostředkování moje bylo na obě dvě strany výhra. Takže jako potřesením ruky mezi kandidátem a firmou to rozhodně nekončí.